Šardice, vinařská obec na Slovácku, stále více vyhledávaná turisty pro své tradice, folklor i vinařské akce. To, že obci není lhostejná vybavenost a připravenost na stále vyšší turismus, o tom svědčí i pořízení nové nadčasové chytré toalety. Ano, je to věc, o které se moc nemluví, a přesto je nedostatek veřejných toalet trápení mnoha obcí a měst. Jedním z tvůrců chytré toalety, tedy konkrétně té v Šardicích, je pan Luboš Tvrdík. Jak vznikla myšlenka vymyslet takovouhle chytrou toaletu? Vznikla zcela náhodou a ze života před mnoha lety, když jsem byl s dcerou na velkém dětském hřišti a po x minutách návštěvy vznikl problém, kde dcera i já jsme chtěli na toaletu a zjistili jsme, že není kam, bylo to ve velkém městě, tak vznikla vlastně první impuls myšlenka, že veřejné toalety pro normální lidi, jejich nedostatek nebo nejsou vůbec. Jak se liší chytrá toaleta od těch obyčejných toalet? Každý si to může představit něco jiného. V našem případě chytrou toaletu jsme si představili tak, že by měla mít svoje parametry a čidla a senzory a tak podobně, které se prostě předávají pomocí sítě internetu na nějaký cloud, kde ten provozovatel té toalety má možnost se podívat na tu toaletu. V jakém je stavu, to znamená jakoby obsazenost, četnost navštěv servisu, případně když jsou instalované nádrže, jaké jsou hladiny, teploty a další informace, tady jsou prostě nutné pro to, aby se zavčasu prováděl servis, oprava a tak další. Výhodou smart neboli chytré toalety je, že není potřeba stavebního povolení a také nabízí možnost umístění i tam, kde není vodovodní nebo kanalizační řád. Takto je to například řešeno i v Šardicích, kde jsou v zemi zabudované dvě nádrže, jedna na vodu a jedna odpadní. I tyto nádrže jsou hlídané pomocí aplikace. Kdo je provozovatelem chytré toalety v Šardicích a jaký je poplatek? Takže provozovatelem je obec Šardice, spravují s námi technické služby Šardice a poplatek je 10 korun. Po kolika návštěvách máte v plánu vlastně toaletu uklízet? No, tak teď v počátku máme v plánu ji uklízet anebo kontrolovat dvakrát denně. Bude tady i umístěna venkovní kamera, která bude monitorovat venkovní prostor, abychom zamezili jejímu poškození. Jak byla tady ta investice financována? Takže investice byla financována z dotace z projektu Interreg, mezinárodního projektu Interreg Kam za vtákmi. Chytrá toaleta má samozřejmě i své chytré otvírání, které je také nadčasové, nicméně ve vyspělých evropských státech již běžně využívané. Požádali jsme výrobce pana Luboše Tvrdíka, aby nám demonstroval možnosti moderního otvírání chytré toalety. Můžete teďkom popsat, jak se vlastně tato toaleta používá a jak se do ní mohou zákazníci dostat? Tak důležitá informace je, že lze ji použít pouze za spoplatněný vstup, a to bezhotovostně. V tomto provedení jsou tady dvě možnosti. Spoplatněnou SMS-kou, zaslaním SMS, buď v popsaném tvaru WC mezera 56, odeslat dané číslo, anebo můžete použít doma chytré telefony s stažením QR kódu a odesláním. Můžeme si demonstrovat tu jednodušší variantu. Sejmu QR kód, odesílám. Odejde to na takzvanou SMS službu, která vyhodnotí, jestli moje platba je v pořádku, ano, došlo k zvukovému signálu a dveře se otvírají. Tak prochází vstup. Druhá varianta je bankovní platební kartou, které jsou v dnešní době, moderní době, vlastně nejvíce využívány. V podstatě dneska drtivá většina lidí, kteří mají platební karty, mají nahrané už i v mobilních telefonech, takže není nutno nosit ještě karty, stačí ten mobilní telefon. Funguje to následovným způsobem, že v podstatě aktivujeme terminál, on nám za nás vyzve k přiložení karty, platba, že stojí ve výši 10 korun. To šlo. A k akceptaci přijímá platbu, odpovíde, schváleno, toaleta se otvírá. Určitě jste to již všichni zažili na svých cestách. Veřejných a hlavně i čistých toalet je všude po skrovnu a tak věříme, že místní občané i návštěvníci akcí v Šardicích tuto novinku ocení.